Možná se ptáte, proč vám stejnou hru ukazujeme znova. Ovšem, Prey měla hodně pohnutý osud a její první verze z roku 95 až 99 rozhodně není ta, na kterou se právě díváte. Je to úplně nová, zbrusunová verze od studia Human Head Studios. S tou novostí se nedá tak úplně souhlasit. Oni vlastně, lidé z 3D Realms, když začali vyvíjet Prey, tak měli poměrně jasnou představu, o čem ta hra má být a jakým způsobem má fungovat. Jenže se jim nedařilo vytvořit alespoň hratelný nějaký prototyp, který by posléze mohli považovat za toho release kandidáta. A tak roku 2000 nebo 2001 povolali krizový tým Human Head Studios a vývojáři přišli, licencovali si engine z Doomu 3 a vytvořili vlastně Prey tak, jak ji známe dnes. Nedá se říct, že oni by do toho vrazili z Human Headu nějakou vlastní invenci nebo kreativitu, protože vyloženě před sebe dostali projekt, kde bylo napsáno, jak má Prey vypadat, co v ní má být a že by to mělo být třeba taky někdy doděláno. 3D Realms tehdy mohutně zápasili s Duke Nukem Forever, jak víme, tak ten souboj nedopadl a Duke Nukem Forever je zřejmě forever odložený a podobný osud tam měla i Prey, kdyby nebylo těch lidí z Human Headu. A oni vlastně vzali tu původní verzi příběhu od Toma Hola, to znamená unesení na nějakou mimozemskou loď a potom také převzali ty další nápady s třeba portály a předělali je do takhle funkční podoby. Ten systém portálu byl vlastně jeden z těch hlavních pilířů už té původní Prey. Tady byl akorát ten systém dále rozpracovaný a vlastně bylo to poprvé, co se objevil takovýto herní prvek v nějaké podobné hře. A bylo to také naposledy, co Human Head Studios udělali nějakou pořádnou hru. Zdá se, že tím vývojem byli opravdu velmi vyčerpáni a už nemohli dál. Já bych se trošku pozastavil u té jedné věci, která už byla tehdy během té druhé poloviny 90. let Prey vyčítána, respektive lidi nevěděli, co si od toho mají slibovat a jaký to bude mít efekt. A to je volba hlavního hrdiny, což byl původní Američan, to znamená Indián, který žije v rezervaci a má opravdu mizerný život, načež se dostane na tu emzáckou loď, kde je ten život ještě mnohem horší a musí se nějak jakoby ve jménu svých předků a v závislosti na svých tradicích promlátit skrz tady tyhle ty divné věci a potvory, aby zachránil teda svoje soukmenovce. Ta hra vlastně využívala hlasy skutečných původních Američanů, kteří běžně spolupracují třeba i s Hollywoodem. A hrozně si ti Indiáni pochvalovali spolupráci se 3D Realms, že vlastně ty lidi ve 3D Realms poslouchali jejich názory, nechtěli z nich mít takovýho toho jednoduchýho Indiána, který buďta někde jako vyvražďuje a loupí bílé ženy, a nebo naopak je to alkoholik, který někde v osadě hraje v tom kasínu, ale že opravdu jim dali prostor, aby se nějakým způsobem realizovali a aby dokonce do Prey, jako do té hry, do toho příběhu a do těch postav vnesli nějakou svoji vlastní osobnost. Ten příběh o Indiánu Tomim byl jednou z mála věcí, která vlastně zůstala zachována z té původní Prey, kromě těch portálů, ale v té původní Prey z roku 95 až 9. To byl jenom příběh o takovém vlastně rváči jako Duke Nukem, prostě který procházel a střílel a taky byl mimo jiné taky Indián, no. Za přepracování scénáře takových jako příběhových omáček mohl u Human Head Studios scénárista Gary Witt, který se znovu jakoby chopil toho původního nápadu a dal tam tam mnohem víc těch příběhových vložek, co se děje na té vesmírné lodi, jak vlastně Tommy zachraňuje ty svoje soukmenovce, protože předtím v úplně té první verzi se měl Tommy pohybovat také na mimozemské lodi, ale v jakýchsi arénách, kde měl být testovací myškou pro nějakou mezigalaktickou rasu agresivní, která vlastně si chce vyzkoumat, jako jaké zbraně může používat na člověka, jak se ten člověk zachová. A byla to vlastně taková laboratorní myš, která měla utéct z toho vězení, tak tady vidíte, že už je to trošku překroucené. Ten engine Dooma 3 Prey rozhodně svědčil minimálně z toho důvodu, že ve 3D Realms nebyli nuceni programovat svůj vlastní engine, což je věc, která jim nikdy nešla a už jim ani nikdy nepůjde. V průběhu prací na Prey, když vznikaly ty jednotlivé verze, tak bylo napsány 3 nebo 4 engine, které byly prezentovány na E3, jak jste viděli ostatně v tom jiném videu. A takovou perličkou takhle na závěr je, že o jednu verzi toho engineu se postarala Corinne Yu, což je žena přezdívaná jako ženský John Carmack, že je ta geniální programátorka, která posléze pracovala u Gearboxu a u Bungie taky dělala na Halo. Přesně tak. Takže Prey určitě byla hra stejně jako Duke Nukem Forever, na které se udělalo hodně programátorů nebo hodně výtvarníků a která teda na rozdíl od toho Duke Nukem Forever vyšla. A to je jedině dobře. Cue the Prey.